Ahoj! Dnes se podíváš na část online lekce, kde připravuju studenty na test A2 z češtiny pro trvalý pobyt. Pokud chceš vidět celou lekci, najdeš ji na patreon.com/autentická čeština. Odkaz je v prvním komentáři. Ano. Co rád děláš ve volném čase? Jaké máš koníčky? Volném čas rád odpočívám. Odpočívat. Odpočívám? Rád odpočívám? Ano. Mám rád vařit indické jídlo. Rád vařím indické Rád jídlo, vařím, nebo ano. mám rád vaření, mám rád je potom. Ano. Subject? A rád plavat. Rád plavu. Rád plavu. Super. A jak často chodíš plavat? Chodím do bazénu dvakrát týden. Dvakrát za týden. Za týden. Super. Nebo dvakrát týdně, můžeš říkat? Dvakrát týdně, nebo dvakrát týdne, nebo dvakrát za týden. Za týden, super. A kdy jsi naposledy vařil indické jídlo? Naposledy jsem jedl indické jídlo minulý týden. A vařil? Ano, uvařil jsem. A jaké jídlo jsi uvařil? Uvařil jsem rýže a kuřecí polévku. Super. A co obvykle jíš k snídani? Snídám každý den. A co obvykle snídáš? Ok, dobře. Snídám chleba a zeleninu a piju kávu. Dobře. Na snídani. Na snídani, super. Snídám kávu a tak dále. A kdy jsi byl naposledy na dovolené? Naposledy jsem byl na dovolenou v Herecku. V Řecku. Super. A co jsi tam jedl na dovolené v Řecku? Jedl jsem typický řecké jídlo. Řecký jogurt. Řecký jogurt. Tzatziki. Rybí polévku. Rybí polévku, super. Třeba tuhle. Co dělala včera ta kuchařka? Co dělala večera ta kuchařka? OK. Umývání nádobí. Co to znamená? Umývání nádobí. To znamená washing dishes? OK. Nádobí. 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 Okay. Klára kucharka nejdřív nakupovala ve supermarketu potraviny, nakupovala supermarketu potraviny, rýže, brambory, zeleninu,
kolik stála 500 korun, Stál. kolik stál 500 korun zaplatím kartou. Nakonec potom kuchárka Klára varila italské jedlo. Italské jídlo. Varila italské jídlo, spaghetti, spaghetti e čokoládový dort. Čokoládový dort. Nakonec Klára umývala nádobí, pak večerím odpočívala. Hezký den. Měla hezký den. Odpočívala, měla hezký den. Super. Jak jsem říkal na začátku, celou lekci najdeš na mém Patreonu. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce. Tak neváhej a klikni na tohle tlačítko nebo odkaz v prvním komentáři. Díky moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!